Ondrové, hlavně vy se rozejbejte. Pojď, pojď, pojď. Thank you.
TV.com. TV.com, já jsem to tam teda zadal s háčkama, takže ono to tam vyskočí. To je Sokol Hosto. Hostou. To Nil tam není a Čel tam není. Ona se nevěděla, jestli to tam nedává s háčkama, ale to najdete. Normálně TV.com, fotbal. A najdete si na dnešní datum a na 10. hodinu a už to tam uvidíte. No už to jde teďko přímo, to jde přímej přenos. Pojď ještě, pojď. No na první balón zakopáváme, druhý balón. Vysoký nohy, jo. Sem, tady odtud, vystartovat, jo. Jeden, pojď. Nebo pardon, tadyhle od toho balónu. Teď už. Ale na to dáme ten zobák.
Pojď! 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 Pojď!
Dino, dobře, Dino! Dobře! Johnny, nehraj to do prostředka, furt do lajny, po lajně! Hoď jeden pánové, nic se neděje! Jdeme, pojďte, Rusu! Jdeme! Pojď! Joši, tam musíte jít, Peťo, otoč na balón, Kando hráče, Kando hráče, Jirdo, hraj zálohu do pytle, Juro,
běžte, roztáhněte tu hru, hrajte tam na pikniku. Dino! Johnny! Johnny, tady! Tam se ho musíš říct to peří! Dino, prostředek musíš! Není hlava! Máte si nemůžete předměnou! Pojď, Tadio, pojď! Zákoň, Johnny! Johnny! Tadio! Na koči! Hezky! Nemůžeme je odtát! Nekombinujeme, stojíme na míči. Vejda čekat, ale dej si ho hnedka do pohybu. Proto ti ho vzal. A musí jít zrychle. Pojď! Jo, spíš!
sám. Na to jdou, dobře, Nino, furt! Dobře! Můžete před jenom, to je pomalý příklad! Na to, pojď se mi otočíš, tak uvidíš! Nino, ty! Čistě, pojď! Ty, Johnny! Ano, výborně, dobře, nevadí, že to vydal auto, ale dobře to teďka bylo. Tak to přitlač. Na ně koukáš, to začne hrát. Říkám vám, dlouhý to musí jít! Dobře, Holník! Musíš Nino! Lado! Proti! Vyvez to! Dej! Beťo! Dej mu jí! Dej si dejší a mazej! Musíš zatáčet to. Oni požádali, no. Matý, tak to tam víc, dobře, pojďte, jo? Více lidi, pojď! A šát, už! Já vám vypadám, že se Pauli! Jeden hrajlajt! Proti! Proti, pojď ven! Ondro! Říkám, ty vole, to musí být jeba, ty vole, tohle jsou pokrády. Pojď ven! Jeď! Vole, on má hlavu! Johnny! Máš hlavu! Dobaj. Pojď, Peťo, pojď, sítej, pojď! Nevadí, dělej to, Johnny, máš ho za sebou! Johnny, nesmíš mu nechat prostor! Dobře! Pojď, kluci, jde tady nabídka! Pojď mu tam, Peťo, musíš ho tam věc po té lajně! Dej! Dávej to! Ty vole, kam to chcete kluci kurva táhat, vole? Nevadí!
Pojď zpátky! Dobře, dobře, Ondra! Zatáč se tam na ně! Ti nevědí, co hrajou v tom vápně! Ty oni tam čekají, jděte si pro ten balón! Se od něj otočí, proč tam pro ně nejde? Pojď ven! Nejbují! Hodně, rána! Krásný go! Dobře, Díne, to je ono! Ale Matouši! Dino, pojď! Dino, musíš! Pojď! Dej! Dobře, Grie! Dejo, Dejo! Dlouhou! Zjení jistý, dorejo! Pojď nahoru! Stát, stát! Dobře, a jenom zvučí střídáme, jo? Dino, pojď dolů! Počkáme s tím autem, jo? Matoušej! Mato, ano, taky. Vydrž, vydrž, Joli. Matoušej, pojď. Marko, dělej. Jebej, jebej. Útok, jo? Pojď nahoru! Musíš, Dino! Máme, máme, pojď, pojď, pojď! Pojď, pojď, pojď! Pojď, pojď, nevadí, nevadí, dobrý, dobrý! Dobře, souboj, pojď, jedeme! Parí, parí, tam máte dva, dva. On je tam sám na ně. Tak pojď, pojď. Pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď, pojď. Jože! Nebo odkopáme jim to z jedničky. Pojď ještě. Dobře! A pojďte, tak to dělej, tohle! To je jak na promenádu, ty útočící! Takže to je tam pro odboru! Je tam jen krát, jo? Pojďte! Dáda! Je to tam, dáda! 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 Dobře, co je? A pojď! Dáda! Dobrý! Ano, čekal jste, kdo bude mít, jo? Vracím se k tomu, tady budeme hrát. Pojďte, hej! Tomáši, ano. Tomáši, a to nemůžeš vynechat! Pojďte tady! Hraj to, hodí!
dobře. Vláda. Ty tam máš tu kouli, vole. Dobře, Pidu, Robin, Vydej těch to.
Dráku, střed! Vidu, zkustaj! Dlouhá, dlouhá. Zkustaj, to dlouhé! Pravou! Dlouhá nahoře, dělej, pojď, dělej, dělej zpátky! U 11 na tělo. 12. A to je uděle! Dobře, co je Nina, co je tady ty, probaj. A my máme, dech, dech, nohy na zemi a bude dlouhej. Dáme, a dobrý mi to, jo? Tam jo, tak mi to nevadí.
Pojď ven, Ondro! Marko, dělej! Marko, nejsi tu, dělej, vlíkni do něj! Furt! Kubo! Pojď, pojď si, pojď si! Výborně! Marko, Kubo, dělej! Marko, už je to doma! Tanda! Jdeš na 50! Pojď, Tome, pojď! Pojď, ano, výborně! Ještě pojď, ale to máš tu, pojď! Dobrý, dobrý. Tak jo, plino! Ne, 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 ne. Ondro, na tělo! Tady je Ondra v prostředek. Pojď, pojď, pojď. Vlastně tam, dělej! Saši, po outsider. Na chodník. Saši. Víno, vem vody. Thank you.
Tak,
kola, jde na kola. A? Já jsem rád, tak mě to neleží. Co ty budu, ale trošičku, ještě pojď! Tak ajde stvrnete, dělej! Jedím, ale! Já jsem se zdržel co nejvíc na druhé straně, aby jsme to zase nezvali dva. Ven! Ven! Ondro!
Pojďte ven, Ondro! Ten! Hele, Ráďa nemám prý dobrý. Pojď do toho, pojď, pojď! Nohy! Pojď ven! Dobře, musíš! No to nespí! Vydejchej, v klidu, jo? Lado, střed! Lado, tam nechoď! Střed, my máme balón! Tanda tam jde, ty musíš vyplňovat prostředek! Lístní matouci! Výborně, máme! Super! Pojď jdem, kluci, rozeber si je, podívej se, kdo je. Tak co? Kubo, koho máš, Kubo? Ne, tak! Vystoup! Proti! Dobře, furt! Furt hry! Pepo! Vystoup! Hlava! Kdyby mu to zeřek, tak tam sekal rumku. Dej! Pojď! Hej! Matý! Pozor! Pozor na to! Domluv se, Matý! Je to dobrý? Tome, hejbejte se! Výborně, Sanda! Ano, dobře, Peťo, výborně! Dej!
Dobře, Dino! Výborně, Dino! Jeden kluci, ale vytáhni to nahoru! Napsal jsem o tomu kapitánu. Napsal jsem kapitánovi, už to dokopával za čárou, jo? No. Dobrý. Mati! Paru? Pojď! Tak, dělej, pojď! Víš co, pomohl bejt na úrovni Standa, jenomže Standa ten míře hlou před sebou. Ne, Standa! Standa! Jo, vidím. Tak tyjo, ty máš ostří žízrak, fakt je za čárou. Kurej! Kamera to vidí. Taky, Marko, taky, Kuku, taky. Nie, Pepa, pojď Josef, pojď! Pracuj! Musíš, Lado! Musíš!
Stačí. Moje zásluha. Jo, máš vlastně asistenci, ty už nepíšeš asistenci. Pane rozhodčí, přijďáme, jo? Kubo, Kubo! Dino dává první gol. A ty souboje, jo? Ale nestavujte se, útočníci! Podívejte se! Nemáte svý hráče! Hezké! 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 Sam, sam! Dej to na zem! Dej! Ještě, ještě! Nám ještě do třetí nohy. Hej! Ando! Ticho bude! Dino! Pane rozhodčí, střídáme, jo? Milane! Milane! Pravá, pravá záloha, jo? Thank you.
Pepi! Pepi! Hedi, pojď dolů. Pepi, obrana, jo? Pravá obrana. Dali Kubao. Útok. Útok. Chci tě vidět v útoku. Pozor na offside. Dobře, hoši. No, teď to je právě ono, co mu říkám, vole, že to je plašan, vole. Do vápna! Do vápna! Pavle! Jaký? No! Marko, panda nahrávka na Moskovo, super! Ty má číslo? 10. Marko, tam musí do toho souboje, tam se nic dělat. 10, 0, 9 a 6, 7. Na co? Stopera Koníkovi, Ondra do zálohy. Kubo, ty hraješ v útoku, v útok. Ondro, Oník, na tu dvanáctku! Božič! Ticho! Ticho! Nohy na zemi, Robe! Rozeber si je, rozeber si je! Sebe, ještě přes sebe, jo? Dobře, Laco! Tomáši, Tomáši, on se chce rozebrat, nemůže vidět dva. Klidu, klidu, počkej si, Pepo, Pepo! Vyžej to! Vyžej to na půlku! Pepo, půlka! Hezkej Ríko, Bláňo! Na jedničku! Ale Robine! Davide, dávej si na to pozor. Robi! Myslej! Dej mu tam! Dej mu ho! Dojď ho, Kubo! Musíš ho dojet! Ven! Ven! Robine! Kluci, mluvte na sebe! Robin! Pojďme, Pepo! Dada!
Jirko. Počkej, já tě dám. Desítka, myslím. Pánové záložníci. Deset, no. Sedm, tuky čtyře. Zvrat je trošku. Pojď. Kuba výborně si zabával. Pojď, půjdeš. Jeden, přímo, hned, sedm. Osa. Kubo. Karo, taky na ne, pojď se rozejbat. Jo. Teď jo, taky, hejba, dělej, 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 taky, hejdu taky. Karel, vem si kundu přes nohy, časové, jo? Ty už tam nepůjdeš. Pojď, hraj, nabíjí mu! Sam, vyvez to, Ondro, vyvez to, sam, sam, sam! Dej. Ano, to je ono, škoda, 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 ale nevadí ono, výborně vyvezený, super, to je ono, perfektní, jo? Už hodej, to je, už hodej! Ne, nezbavuj se, to máš. Tak to se! Tak pojď, Marko, pojď, dovnitř! Adame! Prohoď se spalím, jo? Do obrany. Důraz! Tak sněla co!
Jeden, pojď, nevadí, dobrý, super, pojď. Sleduj balon, na co to je? Tak, a dej mu to dole, neduj tam, dej! Tak. Nevadí to, ne, pane rozhodčí, střídáme, jo? Ondra, odjeď dolů. Marco, pojď dolů, Maty. Tomášku, pojď. Mikinu. Dobrá kombinace, pojď. Dobře, Kubo, pojď. Pojď do toho, dobře. Ano, Pemo, rodinu, Marze! Dej si si dej! A to už je pomocnou! Dura, Jose! Nejde ho otočit! Máme, výborně, hned rychlej! A to už je to! Dobře, Marku! Pojď nahoru, už ven! Hej! Dobře, Váňa! Kubo, vazej! Dostání to! Kde seš? Pomalý záda, už si nahrej! Pojď! Výborně, Pepo, stačí! Pepičku to ve! Tak hej, jistý to, Peťa ho má! Pojď sestup, hele, bubranci, pojď se schovaný! Sestup, Tome! Sestup! Říkáš se odtrčit! Důraz! Dělej, Josef, dělej! Dělej! Víno, co je? Vykutáváš? Výborně, Pepo! Pepo! Dobře udělaný, pojď! Jako nádhera! Tady rozhodčí střídáme, jo? Ano! Mildo, pojď! Počkáme s autem. Přední záloha, Ondro. Tak. Můžeme. Tak hraj. Dobře, Dina, pojď! A ty, já ti budu pomáhat, aby si běhal. Co? Pojď! Váňa! Kluci, ale na obroukaři! Pojď!
premiér, vole, jako píši pivo. Pro kameramana. No takhle. Protože nám nosí štěstí. Tak to jo, to Já myslel, vole, že trenér, jako. Ne, pravom píská. Vy ty jdou pískat, mě by to neběhalo. Doufám, že to je bez zvuku. Není. Právě, že to je ze zvukem, proto... To tam uslyšíš všechno. Děkuju, díky. Ten zvuk, to je taková drobná sviňárnička. Velký hřiště, už je to bouchaná! Dej to na zem! Rozstavuj, Dino, rozstavuj! Vystup! Výborně, jasně. Chtěl hrát. Pošli ho! Máňa, Pino, ke mně, pojď dát to! Pino! A rozhodčí, stříháme, jo? Kubatáš, pojď. Nastav si to, až to bude, máme to jednou. Jo, Lidu. Ještě, Matý, pojď. Stříháme. Dalej, Matý. Hej, ještě na Matý, ještě. Pravá záloha, jo? Tak jdeme. Pojď, pojď tobe. Musíš ty, Jozef! Musíš, Jozef! Yeah. Hej, Robine! Tak to musíte mít, pobrat! Ondro! Máš ho, co? Nejlepší standard. Pojď. Proto jsem musí dát teďka... Výborně, Peťa! Nikdo neboj se! Hej, tak na to! Dobře, Petře! A pojď, Milady! Pojď! Normálně, jak přijdou na zápas, jako tam do nebláty. To jako ne. Dobře, Váňa. Klidu! Teď, pojďmej! Teď mi pojďmej, Peťo! Pojď na půlko! Tam! Sám, Ondro! Sáda! Pojď! Dobře, vidíš, to je ono! Užej! Dobře. Skoda. Máš tam Kubu! Kubo! Musíš peněj! Kubičko, to je ono! Do chvíru to hraj! Kubo! Netoč se takhle! Kubo! Netoč se takhle! Jo? Musíš do lajny! Připrav, Pepo! Dej tam balou! Zkus to! Pojď! Tyhle ten Milan, vole, když se rozhodl. Výborný, panové! Výborný! Díky. Hej!
Kubo, Marty, poděkovat rodičku, jde. Čus, přijďte. Pojď, lehce, vykusej, pojď. Paňo, ten trest si dek, nebo ti dám na to. Dělej. Cože? Ty vole, víš co, no on ještě ty vole postaví Dominika, ty vole na černo, no to je úplně exot, ty vole, ani neumí za náma přijít do pěti. Říkám lehce, že jo, je to výkus, Ondro, to